Čau, dnes lidi, tady je dno a v dnešním videíčku z Pet Simulátoru, jo, je to tady takový smutný, co lidi? Tak tady není ta cedule, která nám ukazovala, že kolik zbývá do milion hečnutých huge computerů. Já doufám, že vám nějaký padly, doufám, že jste někdo chytil třeba svého prvního huge, někdo jich třeba chytil 20. No ale co teďka v této umírající hře dál dělat? Buď můžete stát u vajíček, zkoušet otevírat normálně tyhle ty jako huge, nebo pokud jste v nějakém klanu, tak chodíte samozřejmě na klanovky, ty nám skončí za 10 dní, no a jelikož nemáme na úvodní stránce odpočet, tak tenhle ten týden se nedočkáme updateu, takže možná až po klanovkách příští týden. No, takže buď budete těžit a otevírat vajíčka, anebo stojíte v poslední lokaci a prostě jdete si pro diamanty. Jak skončil huge event, tak nám vypadlo zhruba nějakých 100 000 účtů, takže hodně lidí prostě tam byli jenom kvůli tomuhle, aby to mohli prodat, něco na tom vydělat. No a teď si říkáte, tak co teda dělat v Pet Simulator 99? Ještě je tady jedna věc. No a to je Scavenger Hunt. Neboli minule, kdo jste to udělal a stihnul jste to, dostal jste Mystery Ticket a jak tady píšou, lov pořád dál pokračuje. Hledají se další kroky, kde uplatnit tenhle ten mystery ticket a nebo možná získat další. Protože hodně lidí si stěžovalo, že ten lov prostě nestihlo a jo, už Pet Simulátoru X byli uplakánci. Jak tady psal Connor, který je vývojář u Big Games, že pokud jste nestihli získat ten ticket, tak nemáte být smutný, lov nám právě začal. Což možná bych vám moc nedoporučoval si kupovat další mystery tikety, který nám aktuálně stojí nějakých 25 milionů a pokud to Connor myslel tak, že jakoby nám to teprve začalo, že budou další příležitosti, jak získat tenhle ten mystery ticket, tak jich bude čím dál víc ve oběhu a samozřejmě tahle ta cena musí jít dolů zákonitě. Samozřejmě neoptimálnější by bylo, kdybychom se dostali už nikam do nějaký místnosti a tam, jak jsem psal i na Big Game stránkách, bylo by super, kdyby tam bylo kolotoč, zatočili bychom si, tam by byla 99% šance, že nám padne huge a třeba 1% šance na Titanic. To by bylo super, kdyby se dal uplatnit tenhle ten mystery ticket. No ale my se jdeme podívat na ty nejnovější kroky a projedeme si to celý, kdyby náhodou se našel kompletní postup, ať víte, co máte dělat. Už jsem měl tady video, tady vám vyskočí, kde byl ten základ, jak jsem dostal já mystery ticket. První nápovědu dali samotní vývojáři, aby nás nikam nasměrovali. A kočka zná odpověď. To byla jejich nápověda, je to krásná nápověda, ale nic moc nikomu neřekla. Když se podíváte na changelog, tak tady nějakou zlatou kočičku máme. Tyhle ty zlaté kočičky jsou ve hře celkem 3. Máte ji na spawnu v prvním světě a potom ji máte, když vstupujete do plazy, jak na levý, tak na pravý straně. Takže lidi začali spekulovat, jestli nemáte klikat na všechny tyhle ty zlatý kočičky, které jsou ve hře, což se nakonec ukázalo, že není pravda. Když půjdete na Discord server, půjdete do fora a tam potom si klepnete na Scavenger Hunt, tak tady lidi to řeší tady různý kroky a už chtěli nápovědu, protože se nemohli dál dostat. Ale Connor jim pořád potvrdil, že kočička ta zlatá je prostě cíl, je na něm očíčko, že tam se máme všichni zaměřit. Potom z Connora dál dostali, pokud chcete dělat tenhle ten Scavenger Hunt, tak není ve světě číslo 2. Nemáte nic udělat ve světě číslo 2. Takže tím pádem tady to pro nás končí, letíme do světa 1 a aby jsme si ukázali kompletní postupy a na co se přišlo. Takže pokud jste viděli první video, byl tam první krok, že se tady měli zaťukat a měl otevřít prsten. Tenhle krok můžete celkem přeskočit, nepotřebujeme ho, půjdeme rovnou do ruin. No a tady teďka začneme. Zadáme náš standardní obvyklý kód, který samozřejmě už všichni známe, který je 5, 3, 2 a 4. Objeví se vám tato zpráva a jdeme na další úkol, který byl samozřejmě jen ťukat na všechny sněhuláky, na ty jejich nosíčky, který najdeme po mapě. Když si dáme Snow a začínáme ve Snow Village. Tak a tady máme všechny sněhuláky, takže naťukáme na všechny sněhuláky, na ty jejich nosíky. Tak, tady jsou celkem 3. Tak, pádíme dál, tamhle nás čeká 1 a 1. Je jedno, v jakom to uděláte pořadí, ale prostě musíte kliknout na všechny nosíky. Tady máme další 2. Tak a potřebujeme se dostat ještě do sněhulákového městečka.
Tak, tady jich máme trošku víc, takže zase nezapomeňte na žádného pěkně všechny. Voklikejte na ty nosíky. Je škoda, že ty kroky se nepamatujou, že to musíte prostě dělat takhle od začátku, ale proto je dobrý si to připomenout. A na druhé straně máme poslední sněhuláčky, na který jsme ještě neklikli. Tak. A tady za rohem je poslední sněhulák. A opět se nám tohle to zobrazí, tím pádem jsme to splněli, máme to v pořádku. Pak se můžeme teleportnout do pyramid Oby, kde když vlezeme dovnitř, tak se tam otevře tajemná místnost, do které se potřebujeme dostat, která je tamhle nalevo, jak si můžete všimnout. Takže standardní obíčko, doskákat tam, akorát pak nepojete do konce. Ale tady u těch pěstiček potom spadnete tadyhle dolů, aby jsme se dostali do té svatyně, kde na nás čeká ta zlatá kočička, kterou jsme měli na obrázku. Tak super, jsme tady a jdeme dovnitř. Takže tohle jsou kroky, které už prostě známe, o kterých jsme věděli. A tady jsme za to dostali ten první mystery ticket. Takže my půjdeme semhle a teď potřebujeme cvaknout na kočičku. Ona nám řekne jakoby, hej, počkej do budoucna, ještě nás něco čeká, budeme dál lovit a tak dále. No a teď se dostáváme k tomu samotnému, co psal Connor, že zlatá kočička ví odpověď. Vy se musíte podívat, jakým směrem se ta zlatá kočička dívá a ta nám ukáže směr, kde se skrývá další věc, kterou musíme udělat. Takže OK, plus minus koukáme nějak takhle, teleportneme se opět ven z obíčka. Kočička koukala zhruba takhle. No a to nás dovede k místu, kde... To vypadá úplně stejně, ale tady se objevila jedna nová věc, která standardně není. Máme tady takovouhle šipku. Takže na tu klidně kliknete. Klidně víckrát, nemá to žádný vliv na rostlináře. No a lidi začali z toho fora hledat další a další šipky. A včera večer se podařilo najít další šipku. Ta se nachází ve vulkánu, takže oblast 43 a doletíme tam. Lidi opravdu jakoby proskoumávají centimetr a centimetr na mapě a hledají, kde je něco neobvyklého. Přijdete sem a řeknete si, hej, tady je nějaká šipka, je tady fakt jako něco neobvyklého. A lidi, podívejte se, ani teď to pořád není vidět. Až teď. Vidíte, tady je skovaná další šipka. Takže fakt musíte skoro stát u toho, abyste si to všimli. A tuhle šipku, když kliknete, tak se nám aktivuje a máme aktivovaný teoreticky dvě šipky. Čeho si lidi všimli, že tyhle ty šipky jsou hodně podobné jedné věci. Když se vrátíme na zpátek sem, kde jsme začínali úplně na začátku náš lov, tak tady máme tohleto. Našli jsme spodní šipku, našli jsme tuhle tu vrchní šipku a teď chybí najít poslední ta šipka doleva. To je ta, která nám chybí, aby jsme mohli postoupit dál. Takže pokud se chcete zúčastnit lovu, jděte na Discord nebo pište komentáře, co jste našli, ale pracuje na tom fakt lidí miliarda a pak zatím nenašli poslední třetí chybějící šipku. Takže to je všechno, co zatím víme o novém Scavenger Huntu neboli Mystery Ticketu, kde ho budeme snad moc použít a nebo získáme ten nový. Tak to je lidi jenom, abyste byli ve obraze, co asi tak je jediný, co dělat teďka v Pet Simulátoru v této mrtvý hře. Lidi, mějte se krásně a mějte se krásně. Čus, bus, autobus.